Klub Rádia Junior. Máme pondělí a tak vás z klubu Rádia Junior zdraví moderátorka Klára Nováková a taky psycholožka Bára Downs, protože v pondělí míváme linku důvěry. Ahoj Báro. Ahoj. No a já mám velkou radost, že za námi přišla i influencerka a lektorka angličtiny Anička Horáková, která má svůj Instagramový profil Nebyfluj, tam učíš ani angličtinu, viď? Je to tak, je to tak. Ale není to to jediné, co tam děláš, protože vlastně i podporuješ ženy vlastně v tom, aby byly sebevědomější a měly se víc rádi. Viď? Určitě, určitě. Děkuji moc za pozvání a jenom ti doplním. Přesně tak, já si myslím, že všechno se všem souvisí a ta angličtina není jenom to. Myslím mm -hmm. si, že přesně nějaký ten seberozvoj, ty témata, sebeláska, duševní zdraví, všechno tohle se s tou angličtinou právě dá krásně spojit, takže jak jsi řekla. Ty jsi taky v životě to neměla vždycky úplně jednoduché. Prošla jsi si obdobím mentální anorexie, bulimie, záchvatovitého přejídání. Měla jsi i vlastně vztah, který byl toxický vlastně s člověkem, kterým to nebylo jednoduché. A uh, možná i vlastně to tě takhle nasměrovalo k tomu pomáhat ostatním. Určitě, určitě. Já si pamatuju, že vždycky, když jsem ty problémy měla, tak jsem měla strašnou touhu vlastně se z toho dostat. Vždycky jsem věděla, že ten problém mám, i když jsem nevěděla třeba, jak s něj ven. A měla jsem hroznou touhu přesně pomáhat lidem, šířit nějakým způsobem tu osvětu. A dneska jsem zrovna psala kamarádce svoji nejlepší zdravím terku, že jsem si vždycky před zrcadlem ty rozhovory nacvičovala. A vlastně jsem si představovala, jak o tom budu někde mluvit, ať už v rádiu nebo v podcastu. A vždycky mě to až jako dojímalo, jak vlastně se tím slovem dá pomoct, nebo jak vlastně tím sdílením a tím příběhem vlastně se dá pomoct ostatním. Báro, jak to tak vidíš? Kolik si myslíš, že dětí má nebo i vlastně dospělých problém vůbec s tou stravou a, a zároveň vlastně s nějakým přijetím sebe sama? Tak to je skvělá otázka. Já se přiznám, že vlastně když potkávám dospívající, tak. Musím říct, že vlastně u děvčat je to většina. Řekla bych. Skoro nemám dospívající dívku, která by by neměla problémy s tím, jak vypadá, netrápila se tím. A vlastně když už přijdou třeba um, holky, kluci většinou taky můžou mít samozřejmě, ale není to tak ústřední téma. U těch, u těch dívek je to vel, velké téma. I když třeba přijdou s depresí a s úzkostmi, tak stejně se, se to často vrací vlastně k tomu vzhledu. A i když třeba mají další. Potíže, tak často prostě nějaké experimentování s, s jedením, nejedením nebo omezováním, eh, tak bych řekla, že skoro všechny, které potkám eh, v té své pracovně, tak, tak něco takového řeší. My jsme si to s Aničkou před vysíláním říkali, že vlastně to opravdu snad řeší jako úplně všichni. Je to tak, no a myslím si, že na vině jsou z velké části právě sociální sítě, protože eh, já teda nikoho moc nesleduju, protože si chci zachovat svoje psychické zdraví. Ale samozřejmě ty filtry, prostě aplikace, já nevím, co všechno se v dnešní době používá, tak má pak dopad na tu psychiku, protože když člověk třeba 4 hodiny denně ten Instagram konzumuje nebo prostě konzumuje životy dokonalých v úvozovkách, dokonalých lidí, tak jako to by bylo divné, aby ty problémy neměl, aby se vlastně nesrovnával. Přijde mi to naprosto jako logický a právě jak jsem ti říkala před vysíláním, tak mi přijde, Jakože se to v tom mainstreamu vůbec neřeší, nemluví se o tom, jak vlastně je to. Důležitý A jak ta souvislost mezi těma sítěma, a právě tím psychickým zdravím nebo těma poruchama pří, příjmu potravy, existuje. Takže si myslím, že stoprocentně mm, souhlasím, mm, souhlasím mm, s Bárou, určitě. Mm. Já vím, že když jsem byla já holka a chodila jsem na základku, tak za nás ještě sítě nebyly, ale zase byly časopisy. A už i v té době, prostě, když si vzpomenu, ve třídě vždycky třeba tři holky, které opravdu byly výrazně hubené a měly problém s mentální anorexí, tak byly už prostě hmm. jakoby tehdy. Teď možná se to i zhoršilo, Váru. Já si myslím, že to zhoršilo, na no obecně hmm. i úzkost se zhoršila a hmm. já třeba teda i setkávám s tím, že často na té sociální síti u těch dospívajících třeba někdo vymyslí, že udělají nějaký žebříček, že se mají vzájemně bodovat třeba v té třídě a, a dávají si žebříčky, kdo, kdo, kdo je jak na tom s tím, kdo je atraktivnější, kdo míň a samozřejmě to, to je naprosto devastační na, pro, pro většinu těch lidí samozřejmě a je to hrozné mít postavený teda vztah k sobě na tom, jak jsem dopadl na žebříčku, no takže tři, i s se setkávám. No. Mhm. Já jestli k tomu můžu něco mhm. říct, tak mě tohle úplně z toho mám husíků, že to jsem mhm. vůbec nevěděla. A teď jsem se zrovna o tom s někým bavila, že vlastně i ty soutěže krásy, které hmm, pořád v dnešní době jsou, což já absolutně nechápu, tak mi přijde, že tomu taky nepříspívají. Protože já musím říct, že já jsem vždycky chtěla být krásná. Je si krásná. Vždycky jsem chtěla vlastně dobře vypadat, hmm. ale ten vzhled byla nějaká součást něčeho hmm. většího. Nikdy to nebylo, že prostě 100% je ten vzhled. A myslím si, že když se zvou do podcastu, do rádí lidi, který mají jenom ten vzhled a jinak nic jiného. A vlastně se to strašně normalizuje a dávají se na nějaký ten pědestal pomyslný a vlastně se obdivují a chodí do těch různých reality show a teď nechci nikoho jmenovat, to je prostě obecný nějaký trend. Tak si vždycky říkám, ty co to má vlastně, jaký to má dopad na ty mladé holky, nejenom mladé holky, na všechny ženy, od nějakých deseti let dál si myslím, nebo i mladší, když vlastně jediná ta hodnota je ta krása. Jestli vám to dává smysl. No, naprostý smysl. Hmm. E, e, přemýšlím o tom úplně stejně. Jasně. Být štíhlá, krásná, dokonalá. Ano, přesně tak. No. Že vlastně to je to. Být krásná, štíhlá a to stačí. Hmm. Jo, A já nemám nic pro... Jak jsem řekla, prostě pro mě ten vzhled je důležitý. Vždycky byl, asi vždycky bude. Ale prostě do toho, Jo, já vždycky říkám, že se ráno prostě oblíknu, nalíčím mm. něco a teď jdu pracovat, prostě pracuju na podnikání, učím mm. se do školy, teď mě čekají státnice a je to nějaký uh, základ něčeho, mm -hmm. ale opravdu to není těch 100% a myslím si, že by to nemělo být mm. u nikoho těch 100% a nemělo by se to takhle obdivovat a glamorizovat. A zároveň tam do toho vlastně spadají i různé předsudky, jo? protože potom zase, když je někdo krásný, tak si zase někdo řekne, ale určitě zase hloupá. Jo? Nebo, uh, že tomu to taky někdy vede. A potom jsem i četla někdy jeden článek, že vlastně po ženách by se jako chtělo, aby byly jako všechno, aby byly i krásné, ale i, i prostě jako zodpovědné a, a pracov, jako děl, byly, byly v domácnosti, ale zároveň měly kariéru a zároveň prostě byly milé, ale zároveň byly eh jako ctižádostivé a vlastně že po ženách se chce vlastně jakoby všechno. že Četě. i v té dnešní době já um, se přidám, protože vím, že nám posl nás poslouchají kluci a holky, kterým je třeba 12 mm -hmm. a víc. A já vlastně taky myslím na to, že možná je to nejhorší pro tuhle věkovou skupinu, ono mm -hmm. to hodně tlakuji pro pro nás dospělé, ale vlastně to je ten věk, kdy my se snažíme nebo poznáváme, jak obstojíme ve světě vrstevníků. A to je právě to, kde jsme na tohle úplně nejnáchylnější, protože pozdějc možná Aničko, jak si sama řekla, ty už dneska um, máš, um, máš svoji školu. Neby flow děláš různé aktivity, si na právech, ale člověk v té době 12-13 vlastně nemá ještě takových aktivit, nemá na čem postavit svoje sebevědomí. A možná i proto trošku apeluju na holky a kluky, aby taky věděli, že se to časem zlepší. To já, to já ním vlastně někdy říkám, že je to strašně obtížné období, ten starší hmm. školní věk a, a možná i střední škola, kde opravdu se zdá, že všechny hodnoty jsou postavené jenom na tom, hmm. jak kdo vypadá, ale ona to není pravda a postupem času člověk. Zjistí o sobě víc a vlastně, a to možná chci říct, a to asi dneska taky e, zazní, jak vlastně odhalit svoji hodnotu právě i v těch jiných věcech, které nám zůstanou, protože s krásou se může vždycky něco stát, ale vlastně hmm. je, musíme stavět na jiných věcech. Hmm. To já si ještě pamatuju, jak jsem právě byla takhle jako teenager a pamatuju si, jak jsem viděla třeba holky, kterým bylo tak 25, jo. třeba i byly silnější, jako nebyly nějaký exkrát krásný, ale mi připadaly, jako, že jsou sebevědomí a že to mají v tom životě jako tak srovnaný. Jo. Jsem si říkala, takhle jednou bych jako se chtěla cítit, jo, že prostě klidně být silnější, ale mít prostě to sebevědomí a, a tak dále. Jo. Takže to, to, si vyloženě vybavuju v tom týněžerském věku. No, ono se to s věkem opravdu zlepšuje. To je, to je, prostě člověk už pak ví, v čem je jeho hodnota asi, asi líp, no, čím je starší. A já jsem zvědavá, na co se mých dnešních hostů chce zeptat Lada. Ahoj Lado, kolik je ti let a odkud voláš? Volám z Rožnova. A kolik je ti let? Devět. Uh, chtěla bys se na něco zeptat, nebo na, máš pro nás nějaký svůj příběh? Mám otázku. Od, od kolika let se dívky cítí, že musí být krásnější? Uhum. To je super otázka. Tak já možná zkusím, určitě můžete pak říct, co si o to myslíte. No, já jsem tady trošku už naznačovala, že vlastně takové to nejtěžší období je, když se začneme uh, hodně zabývat tím, jak vlastně obstojíme mezi vrstevníky a jak nás vemou. No a většinou je to opravdu uh, od takové předpuberty a puberty, takže řekla bych, u děvčat to bude tak od 11. roku výš, mezi 11., a 12., a potom dál, až tak do těch třeba 17 let. To bych řekla, že je takové nej, nejtěžší období, protože si myslím, že ještě před třeba tím, tím 11. rokem přece jenom toho tlaku je trochu míň a ještě ještě se tolik nezabýváme tím, co si o nás myslí ostatní. Ona je to taková doba, vlastně mezi tím 11., a 12. rokem, kdy se tím začneme strašně zabývat a pořád o tom přemýšlíme. Co si o nás kdo myslí, co kdo o nás říká. Samozřejmě, že, že o tom přemýšlíme už i předtím, ale pak to začne být strašně důležité. Já možná doplním nebo můžu sdílet <hým> svoji zkušenost. Já si myslím, že ten věk se neustále snižuje, <hým> a že díky těm sítím, jak jsme se o tom bavili, prostě když konzumujete TikTok nebo Instagram a vidíte tam ty krásné ženy, tak je jedno, jestli vám je 10 nebo 15. Ale já musím říct, že já do svých 14 let jsem to nějak neřešila. A přesně si pamatuju ten moment v osmý třídě, kdy jsme měli nějaký třídní focení. A já jsem se koukla na tu fotku, to je fakt moment, který nikdy nezapomenu. A teď jsem si říkala, jo, aha, tak takhle vypadáš. Tak to ne. Hm. Tak to ne. A začala jsem počítat kalorie, omezovat jídlo a prostě už to jelo. A myslím si, že to bylo u mě Těch 14 let, ten přelom, vlastně, že jsem se cítila absolutně neatraktivní. Teď jsem se srovnávala s těma krásnějšíma spolužačkami v uvozovkách, ale do těch, do těch 14 si myslím, že jsem to nějak jako neřešila, ale samozřejmě je to individuální určitě. A když se Aničko takhle na sebe podíváš zpětně na tu fotku z těch 14 let, měla si pravdu? Bylo to jako objektivní? Podle mě to asi ani objektivní nebylo. Že já třeba taky si zpětně říkám, jako když, jsem, když mě bylo těch 12, 13, 14, prostě jsem byla tlustá, já nevím jaká. A teď se podívám na tu fotku a řeknu si, a když to jako docela šlo? Teď to bylo v pohodě. To je super otázka. <laughs> A uh, budu hodně upřímná, mm -hmm. jako je to mým zvykem. Vypadala jsem jinak, nebyla jsem rozhodně obézní, ale já jsem vždycky od těch 14 let toužila být tak jako uměle krásná nějakým způsobem, nebo vždycky se mi líbily nechty, řasy, make-up a byla jsem prostě přirozeně krásná, vypadala jsem prostě přirozeně nemyslím si, že jsem byla tlustá, ale byla jsem taková šedá myška v uvozovkách, ničím vlastně výrazná, atraktivní, ale zase Každý se cítí dobře v něčem jiném a jsou ženy, které nenosí make-up a jsou absolutně spokojené, pak jsou ženy, které nosí make-up. Myslím si, že strašně záleží. Takže když se na tu fotku podívám, tak je mi líto z té mladší aničky, týho, toho mladšího já. Mám jako opravdu empatii, jsem na sebe pišná, ale a můžu říct vlastně, že jsem docílila toho, čeho jsem chtěla docílit v těch 14 letech před těma 12 lety, asi. Mm -hmm. Mně se to dává smysl. Určitě. Já tady mám Ladu a chtěla bych se Lady zeptat. Lado, ty máš pocit, že by si měla být jako krásnější nebo ještě vlastně to by zatím takhle nevnímáš? A rozhodně si myslím, jenom chci říct, že určitě krásná jsi. <laughs> Ale když ti napadla tato otázka, tak by mě zajímalo, jak to vnímáš ty? No, když jsme třeba v parku nebo někde, tak je mi to úplně jedno. Mm -hmm. Ale když máme jít třeba někam do města, tak bych fakt chtěla. Mm -hmm. A rozumím tomu tak, že vlastně když jdeš do města, tak seš ráda, když se, umí, když se hezky oblíkneš a, a když máš pocit, že ti to sluší. Mm -hmm. A to myslím, Mlado, že je úplně v pořádku. Já myslím, že, že že každá holka, ale i kluk, znám spousta kluků, kteří vlastně taky rádi se cítí dobře, když si vezmou něco na sebe a kouknou se do zrcadla. A vím, že mi spousta maminek i od kluků říká, že třeba prostě v některých kalhotách ne, ne, nejsou ochotní výjít ven, takže to, že chceme vypadat hezky, je i součást nějaké sebepéče a vztahu k sobě, že prostě se chceme oblíknout tak, abychom se cítili sami sebou a to vůbec ne musí znamenat, že máme nějaký problém. To je, aby řekla, že připadat si hezky, to je to je prostě důležité. Mhm. Já jenom já si můžu doplnit, já s tím souhlasím a moc děkuji, že to říkáš, protože přesně tak, já si myslím, že je naprosto přirozený se chtít líbit, podívat se do zrcadla a být vlastně rád za to, co vidím, ale jde o tu míru a o tu hranici. Takže prostě, kdybych já třeba teďko, jak vypadám, byla nešťastná z toho, že jsem tlustá, tak je to blbě, tak je to mm. prostě absolutně mimo, ale zároveň jsou situace, kdy třeba člověk může trošku na sobě jako zapracovat, ale přesně vždycky jde o tu míru, jde o to, jak on se cítí, jaký má stravovací návyky, jestli je mu dobře psychicky, je to zase strašně individuální mm. a myslím si, že taková ta, dneska je ten trend, mi přijde, teďka jsem chytala hejty <laughs> na Instagramu, uh, Myslím si, že spousta lidí teď jde do druhého extrému, že vlastně se prezentuje tak, že se o sebe nestarají. A vlastně jde to z toho extrému těch dokonalých Barbí do toho druhého extrému. Protože je to nějaká revolta nebo nějaká vlastně. Do kývadlo se vychějí na tak, jednu stranu, mh, tak pak tak. jde i na tu druhou. A já si myslím a věřím, že ve všem by měl být nějaký balans, který samozřejmě pro každého znamená něco jiného, ale. Ta péče to, to, že Lado chceš vypadat hezky, když jdeš do města, to já chci taky vypadat hezky. To chceme všechny, si myslím. Takže na tom nevidím nic špatného. Mně přijde, že vlastně problém začíná tam, když už vlastně začínáme trápit a týrat svoje tělo i svoji duši. Jo? Že se tím, že tomu jako propadáme, že já nevím, prostě chceme vypadat jako nějaké nějak jako dokonalé a jako moc nás to zžírá. Chceš něco říct, Lado? Chceš něco dopovědět? Že to se mi nikdy nestalo. To je dobře. To jsme rádi. To je super. <laughs> to je přikvělý. Mm. Mm. No a že vlastně potom, když holky přestanou třeba jíst a prostě hrozně moc cvičí a tak dál, tak to mně přijde, že je vlastně potom ten problém Báro, já to si ta... říkám, neučeku. Ne, říkáš neuměl, to dobře. Ale... A hezky si taky hmm. přijde mi, že se v tom mladá hezky našla, Že si říkala, takhle, takhle já na sebe nekoukám, hmm. takhle se sebou nemluvím. A to je asi důležité, že můžeme pozorovat vlastně, co si říkáme. Ano. A ve chvíli, kdy si začneme nějak ošklivě nadávat, nějak hmm. si říkat, ty jsi ale ošklivá hnusná, No, tak to už začíná, být to vlastně souvisí právě s tím vztahem k sobě, když hmm. když pořád ještě to, co si říkáme, je vlastně. No, tahle sukně ti moc nesluší, vem, si radši možná tam, hmm. tak to, to je ještě v rámci toho, že. Že právě chceme vypadat hezky, ale když už si začneme nějak ošklivě nadávat, tak tak tam bychom měli vlastně všichni zbystříct. Měli bychom si říct, že mm. uh, asi mm. uh, je potřeba třeba se s někým poradit mm -hmm. nebo něco mm -hmm. s tím dělat, že to mm -hmm. není v pořádku vlastně být na sebe ošklivý mm -hmm. nebo nějak mm -hmm. si strašně moc něco vyčítat. Být na a sebe vlastně zlý. Být na sebe mluvit zlý. se sebou, ano. tak jak by s námi vlastně žádný kamarád třeba nemluvil. Mm -hmm. mm -hmm. Taky si myslím, že s tím souvisí, že vlastně doplním tě. Že když to, jak vypadáme, zabírá 90 našeho času, nebo ty myšlenky na to, já si pamatuju, mm. že když jsem byla na střední, tak opravdu jsem šestkrát jedně chodila do fitka a myslela jsem na to, co si dám, co si nedám. Vůbec jsem neměla skoro kamarády, neměla jsem žádný jako sociální život, protože 99 až procent mýho času a tými pozornosti směřovalo k tomu, jak vypadám a jak zhubnout. Takže to si taky myslím, že je velký problém, hmm. když se to dostane do téhle tý fáze, že opravdu většinu času nedělám nic jiného. Hmm. To jsou až hmm. takové obsesivní že myšlenky potom. Ne, no to, to je to skvěle vylíčené, ano. Hmm. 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 Takže to je taky další varovný Určitě. <laughs> varovný moment, kdybychom Určitě. měli zbystřit. A v podstatě v životě by měla být ta harmonie, aby člověk měl čas jak na školu, tak na kamarády, tak na péči o sebe, na sport. A když to jedna strana se až moc vychýlí a přechýlí se to na to, tak ten moment to není úplně v pořádku. Říkám to dobře. Rozhodně, no, <laughs> Ano, ano. Lado, chtěla bys nás ještě nějak doplnit? Já mám velkou radost, že ty, ty prostě to máš k tomu takový zdravý postoj. Máš svoje kamarády, se kterými chodíš do parku a máte tam příma zábavu a když jdete do města, tak se hezky oblíknete a je to taky fajn. Chtěla bys ještě něco říct nebo na něco se zeptat? Tak moc děkuji, měj se krásně. Ahoj. Ahoj. A probíráme takové trošku náročnější téma. A je to vlastně vztah k sobě samému, taky problémy s mentální anorexí, bulímí, záchvatovitým přejídáním. A Aničko, prozradila bys nám, jak teda tvůj život vypadal, když si v těch 14 letech se rozhodla, teda, že takhle ne, že nechceš vypadat, jak vypadáš a vrhla ses do toho, ale jako velká perfekcionistka ses do toho vrhla Až moc. Veď. Až moc radikálně. <laughs> ano. Já to zkusím nějak schrnout. Mm -hmm. uh, já jsem v těch 14, teda to bylo v červnu, na konci vlastně té osmý třídy, začala jsem počítat kalorie a začala jsem cvičit před školou, vše ráno. A já jsem do té doby vůbec necvičila, protože pocházím z hudební rodiny, hrála jsem na klavír a ten sport nikdy v té rodině jako se nějak nepěstoval. Takže já jsem vlastně z nuly šla na 100, že jsem začala fakt hodinu denně nebo půl hodiny denně jako cvičit, do toho jsem si snižovala ty kalorie. Pak jsem vlastně po nějaký době ztratila menstruaci na 9 měsíců a moje doktorka dětská řekla, že jako jestli takhle budu pokračovat, tak prostě mě nechá někam zavřít. A já jsem samozřejmě se lekla, protože jsem vždycky měla strach z doktorů. No a začala jsem postupně jako jíst, jenomže když přesně, jsme se bavili o těch extrémech, když je člověk v jednom extrému, tak potom, i když se snaží jíst nějak normálně, tak velmi rychle to neudrží a začne se přejídat. Je to strašně častý případ. Prostě znám holky, který, nebo slyšela jsem o spoustě holkách, kterých měly anorexii a pak se to překlopilo právě do toho přejídání. No takže já jsem takhle začala jíst, ale to tělo, jak bylo vyhladovělý, by tak jsem právě se začala přejídat, přibrala jsem. Co si třeba snědla? Co jsem, když, když jsem se začala přejídat. Ten Až takhle detailní budeme. Uh, OK. Hele, třeba tašku jídla, no, plnou. Jako jedla jsem tak, až dokaď mi prostě nebylo špatně, vyloženě, že jsem se nemohla hejbat. A, nevím, no, opět čokolád třeba, prostě čipsy do toho. Fakt jako kvanta jídla. Neskutečný. Ne, jako, že si dáme knedlík dva navíc mm -hmm. po obědě, ale fakt jako přejídání. Že prostě člověk nemá hlad, ale to tělo, prostě potřebuje ty živiny nějakým způsobem. Myslela jsi na něco přitom, nebo prostě nejenom deš a jedeš a jíš? Hele, asi ne. Myslím si, že ne. Prostě jsem jenom myslela na to, že mám ráda jídlo, mám ráda prostě čokoládu a asi, asi jsem na nic nemyslela. Vyčítala jsem si to samozřejmě potom a tím, že, tím, tím že vlastně tímhle tím letím stylem jsem začala přibírat, tak jsem pak začala zvracet. Takže se to vlastně přehouplo do té bulímie. No, takže, takže a to si myslím, že bylo jako nejhorší asi. A proč? Mm, protože když má člověk anorexi, tak to většinou na něm lidi poznají. A myslím si, že je to jako nechci říct, že společenský víc akceptovatelný, ale nějakým způsobem je to takový jako jednodušší tomu člověku možná pomoct. Ale s tou bulímií vy vypadáte normálně, možná máte prostě oteklý obličej z toho zvracení, ale můžete být i jako silnější třeba. A já jsem nikdy nebyla vychrtlá v žádné té fázi vlastně. Já jako přirozeně nejsem extrémně hubená a myslím si, že ta bulimie je prostě zdravotně. Prostě zkazí se vám, zkazí se ti sklovina nebo prostě zničí se ti sklovina. Je to jako strašný, jako když člověk každý den zvrací, tak je to pro to tělo jako neskutečně škodlivý, toxický. No. Hmm. Baro, máš k tomu nějaký komentář? No určitě, co říká Anička, to, že se anorexie um, vlastně potom změní do té bulimie nebo do nějaké jiné, do, to, do přejídání do nějaké jiné formy, to opravdu je hodně časté. Um, já nevím, jestli všichni kluci a holky vlastně znají třeba ty pojmy, ty, co nás hmm. poslouchají, tak možná bychom mohli jenom říct, že vlastně anorexie je porucha příjmu potravy, kdy vlastně člověk tak omezuje svoje jídlo, ale někdy vlastně i k té anorexii patří právě to, i to zvracení, může být i o anorexii, ale vlastně hodně omezuje příjem a hodně hubne, většinou už pak vlastně extrém. Aničko, když jsi byla v té fázi anorexie, tak kolik si toho snědla za den? Já si pamatuju, že jsem si psala takový deníček, jako jídelníček a bylo to třeba 12 kalorií denně. Takže to nebylo vyloženě jako jabko denně, a možná o to to bylo horší, protože já jsem tak jako jedla, nechci říct normálně, jo, ale něco jsem snědla pod nějakým, jako ten svůj bazální metabolismus, nebo prostě, co je asi těžký pojem, co tady, ale... <laughs> nějakým způsobem jsem jedla. Takže si snědla například. Například jsem snědla ráno jabko s nějakou myslityčinkou, pak zeleninový salát s troškou rejže a pak zeleninový salát s tuňákem a plátek chleba. A pak ještě nějakou tyčinku, třeba. Hmm. Takže vlastně to bylo taková jako radikální dieta. A tím, že jsem opravdu nebyla vychrtlá, tak to nikdo moc jako, neže neřešil, ale vlastně to bylo takový jako o to zákeřnější možná. Hmm. Jestli to, to dává smysl. Jo, a to má, to, a Anička, taky můžu potvrdit, že právě vlastně to trvá, než to okolí to odhalí. Když člověk u té bulí, to trvá často mnohem díl, než vlastně někdo vůbec přijde z okolí na to, že ta dívka se něčím takovým trápí, právě protože to není tak vidět. A, a Ono taky, když jsme teď u toho, tak je možné říct, že, že holky se často zabývají tím, od kdy, od, od, kolika kilogramů nebo od jakého příjmu, od jakého množství jídla se už něco počítá za anorexi. A ono je to eh, vlastně trochu zrádnější, protože ta anorexie začíná právě změnou myšlení. Ona to tady Anička už hezky řekla, vlastně, jak pak už nemyslela skoro na nic jiného, přemýšlela o tom, co si dá. A to, to, to jsou ty první známky. Ne to, že anorexie je, když máme čtyři 8 kilo. Ne, anorexie vlastně začíná tam, kde se tím jídlem strašně zabýváme. Mm -hmm. ne, pokud jsme vlastně v pohodě a zdraví, tak na to moc nemyslíme. Jo, možná se těšíme, že pojedeme k babičce a ta nám udělá ovocné knedlíky, to, to, je, to, je, to je fajn. Mm -hmm. A nebo se ptáme, co bude k večeři, protože jsme zvědaví. Ale jinak během těch jídel vlastně tomu nevěnujeme žádnou pozornost. Myslíme na to, co, co budeme dělat s kámoši a, a to je celé. Ale vlastně, jak se nač, začne to, to jídlo vkrádat do našeho myšlení a začneme si říkat, kolik toho asi s ním a co když jo a tam půjdu a vlastně oni budou chtít, abych si dal ještě dezert a jak no, to teda to si nesmím dát, tam začíná problém. Souhlasím, souhlasím a teď se mě někdo nedávno na Instagramu ptal, abych sdílela svůj jídelníček mm -hmm. a já jsem vlastně říkala, že nechci, aby jídlo bylo středobodem mýho života, že jim intuitivně, to znamená jim všechno, nějakým způsobem, na co mám chuť. Ale ono, když člověk opravdu se dostane do bodu, že poslouchá to svoje tělo a samozřejmě má nějaký základy zdraví výživy, prostě víme, že ovoce, zelenina je super, maso, libový, mléční výrobky, rejže a tak dále a cukr, že asi není úplně super, tak to stačí a vlastně, když člověk je opravdu na to tělo napojený, tak ho nenapadne si dát 10 večer dort. Hmm. A to si myslím, že je strašně klíčový, protože já třeba teďko, jo, jednak mě dělá špatně cukr na pleť, takže cukr nejím z toho důvodu, ale kdybych chtěla si dát něco třeba veganskýho nebo prostě něco, kde toho cukru není tolik, tak si to dám, ale opravdu mě jako nenapadne se přejídat, protože jsem na to tělo už tak napojená mm -hmm. po nějakých těch zkušenostech, že si jako, že se nechci cítit přejezeně. Že prostě si tím neřeším nějaké jako svoje problémy a beru to skutečně jako mám hlad, najím se, jdu dělat něco cokoliv, pak mám zase hlad, tak se najím, ale není to nějaká obsese, nějaká posedlost vlastně tím jídlem. Hmm. Je pravda, že častokrát někdo chce jakoby zhubnout a právě, že to přežene. Prostě buď ubere všechny jako sachardy, jako přílohy, nejí brambory, rejži a prostě chleba, rohlíky, všechno vyřadí nebo zase jo, že prostě dělá to až moc radikálně a vím, že když, vždycky, když i v televizi třeba byly programy o tom hubnutí, tak lidi se většinou divili, že toho vlastně mají sníst poměrně dost během toho dne, akorát se necpat všemi těmi jako různými sladkostmi a čipsy, ale prostě dát si to kvalitní jídlo, nevím, chleba, tvaroh, a šunku, vajíčko a tak, takhle se najíst. A mám taky z vlastní zkušenosti zjištěno, že, a odpozorováno, že když prostě člověk přes dený málo, tak potom se večer prostě nacpe, protože to tělo potřebuje se najíst. Ale když si dá prostě tu snídaní, pak nějakou sváču, třeba oběd, svačinu, tak si to během toho dne rozloží a pak večer nemá chuť na ten dort. Přesně tak. A ještě bych tě doplnila, že když člověk na tu čokoládu třeba chuť má, mm -hmm. tak já si pamatuju, já jsem vždycky měla ráda sladký. Už tolik nevím, že jsem už ho snědla hodně za svůj život, tak už, už tolik ne. Ale vlastně jsem si říkala, tak mám chuť na Snickers třeba. Ne, nesmím si jí dát, protože to znamená, že budu tlustá. Tak jsem si dala jabko, pak jsem si dala ještě něco. A nakonec jsem to stejně nevydržela a tu snickersku nebo tu čokoládu jsem si dala. Dneska, kdybych tu chutnila, tak jdu a koupím si snickersku. A vlastně je strašně důležitý za mě opravdu poslouchat, jo, jako dopřát si, umět si prostě dopřát. Nikdo nejsme perfektní a já úplně nesnáším přesně takový to rozdělování, jako to je špatný, nebo sacharidy ne, nebo čokoláda ne, nebo po osmý večer nejíst. To jsou všechno jako absolutně radikální rady za mě, neudržitelný z dlouhodobého hlediska a pak to stejně vede jenom k tomu, že se člověk přejí nebo to nezvládne nebo prostě si to vyčítá a tak dále. Takže i vlastně bejt na sebe laskavý v tomhle dopřáci. Posloucháte linku důvěry klubu Rádia Junior. Zdraví vás Klára Nováková, taky psycholožka Bára Downs a Anička Horáková, influencerka, budoucí právnička a taky učitelka, lektorka angličtiny. Určitě se mrkněte na její profil Nebifluj, protože tam učíš angličtinu zábavně. Vlastně vždycky si vezmeš nějaké slovní spojení a to vysvětlíš, mm -hmm. veď Řekni nám třeba nějaké slovní spojení, které si nedávno vysvětlovala. Ty, se si mě zaskočila, co jsem teď dělala. Tak třeba rozdíl mezi fun a fany. Mm -hmm. jsem vysvětlovala. Mám to tady no, říkat? nám to? No, určitě. Tak fun je jako spíš zábava Mm -hmm. Takže třeba, I don't know, going there was fun. It was a lot of fun. Byla to zábava. Ale funny je spíš takový jako vtipný. Mm -hmm. So your accent is really funny. Třeba. Tvůj akcent je vtipný. Ano, přesně jako tak. Jako tvoje přízvuk. tvůj jako přízvuk, ano. ano. Skvělý, tak přesně takováhle videa děláváš na svůj YouTube kanál. A teda Instagramový Instagram. kanál. Mm -hmm. Taky jsi za to schytila pár hejtů, viď? Hodně hejtů. Hodně hejtu jsem schytala. Já jsem vlastně začala před rokem mm -hmm. zhruba a s tím, že ta na mě hrozně baví a chci přesně jako začít nějakým způsobem se jako promovat nebo chci prostě na ten Instagram. No a začala jsem schytávat hodně hejtu za to, jak vypadám. Um, no vlastně za to, jak vypadám. Asi z 99%. Myslím si, že tam moc jako jiný důvod nebyl. Co se uh, lidem nelíbí? Moje rty moje rty se nelíbily. A myslím si, že i ta kombinace jako toho, že mm, jsem výrazně nalíčená, nosím růžovou, do toho učím angličtinu, je to nějaká kombinace, která v tom Česku není pořád asi rozšířena, hmm. jestli to dává smysl. Myslím si, že třeba, když se podíváme do Ameriky nebo do Anglie, tak tam opravdu lidi nosí všechno možné a nikomu to nepřijde divný. Hmm ale to Česko, nechci generalizovat, nechci jako to všeobecňovat, ale myslím si, že v tom Česku pořád platí, že buď je ta žena krásná, v úvozovkách, upravená, ženská, a, nebo je chytrá. Ty to hodně, hodně ze všeho ale myslím, že mi rozumíte. No? Takže hmm. myslím si, že to, že jsem to začala učit jinak, nebo to, že vypadám jinak, že nevypadám asi jako typická učitelka zase v úvozovkách, <laughs> Tak spoustu lidí ne, nezvládalo. Nezvládá uh -huh. možná. Uh -huh. A ruž, růžoverty, ano. růžové rty, růžové se jako, růžové. Umělé řasy, uh -huh. nechty a tak dále. Takže ti říkáš, že jako si. Já to radši tady Dobře. nemůžu říkat. Můžete si to najít. Uh -huh. A co to s tebou dělá, když si to přečteš? Teď už nic. Uh -huh. Teď už nic. Teda musím říct, že asi před měsícem uh, mě napsali něco moc hezkého, moje spolužačky zpráv to mě teda zasáhlo, protože to bylo jako velmi osobní a bylo to takový jako, to bylo fakt zlý. A hmm. myslím si, že um, to bylo něco jiného, než když vám to napíše jako cizí člověk a jedna z nich byla moje kamarádka, nebo jsem si myslela. Ale ty hejty od těch cizích lidí, který jsem dostávala hodně před tím rokem, tak dokonce dva tátové si znáte, můžu tady jmenovat? Nemůžu? Asi nemůžu, co? No, pardon. <laughs> Dokonce uh, prostě se to řešilo jenom podcastu a bylo to fakt jako masakr. No? Ty, ty, ty hejty byly jako neskuteční a já jsem tehdy třeba týden asi nespala z toho. A fakt mi nebylo psychicky vůbec dobře, protože ono, člověk, když to nezažije, tak si to neumí představit. Ale když opravdu každý den vám přijde 20 komentářů s těma nejsprostšíma nadávkama, a vy vlastně děláte zdarma obsah, kde učíte angličtinu, tak je to psychicky hodně náročné. Takže to, to jako trvalo dlouho, než jsem se s tím jako dokázala vypořádat. Teď to neřeším, no. Jako ono se tomu, když tomu člověk dává pozornost, tak ty lidi to dělají čím dál tím víc a ten boj není možný vyhrát. Takže prostě dávat pozornost jinam asi. Já k tomu chci říct, mě to teda přijde, mi ta zkušenost strašná, bych řekla, že uh... Si to neumím představit, ale umím si představit, že by to se mnou strašně zacvičilo a i nevím, jak bych vůbec se s tím vypořádala. Myslím, že to je velká odvaha, že člověk si rozhodne, že to zvládne. A chtěla jsem připomenout, měli jsme tady vlastně. Kolegu, kluka, já jsem zapomněla jméno, který má svoji vlastní moderátorskou show mm -hmm. a já nevím, kolik mu je, asi 12. Jo, jo chlapeček, no, to máš chlapeček. Ranšíř, ano, možná. a i chlapeček dostává hejty mm. um, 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 docela hnusné <laughs> um, a řekla bych, že ten ničím nevybočuje a že jo, ono je taky popsané, že prostě na internetu uh, se lidem snižuje čemu se říká inhibice. Vlastně to, jak normálně se něk... něco se nám chce udělat, ale vlastně ovládnem se. A, a na tom internetu máme pocit, že se nemusíme ovládat. A že vlastně všechno, tak co se v nás jako odehrává, můžeme vypustit ven a když zrovna máme v sobě nějakou zlobu a hněv, třeba na někoho úplně jiného, tak vlastně ten internet je takový kanál, přes který si to můžeme pustit ven. Takže no, je mi líto, že procházíš takovými zkušenostmi, ale bohužel je to taková taková věc, která je popsána na tom internetu, že se lidé chovají jinak a vlastně využívají toho kanálu jako, jako takový, aby se vypláchli. Ventil. ventil tak, hmm. aby, aby vlastně to mohli na někoho pustit. Takže si hmm. myslím, že to je hrozně obtížné, když se někdo rozhodne hmm. takhle jít z kůží na trh, tak vlastně skoro každý rty, nerty, i chlapeček, 12-letý vlastně to takhle schytá a, a je, já to, musím je to obtížné. říct, hmm. že vlastně tady těch uh, zpěváků. Mladých lidí, celebrit. Mám spoustu a vlastně úplně všichni hmm. schytávají takhle hejty, ty hmm. nenávistné komentáře. I od svých vlastně i spolužáků, vrstevníků, hmm. známých a i od toho venkovního okolí. Ale zároveň prostě je vidět, že toho dělají spoustu skvělého pro lidi stejně jako ty. Sleduje tě už skoro 30 tisíc lidí a třeba z mých přátel tě sleduje asi 20 jako mých přátel nebo no, ještě těší. víc. Takže myslím si, že asi vždycky asi člověk jako spíš vidí to špatné, ale v podstatě tam je toho tolik dobrého, že i když ty dostaneš za den 20 hejtů, tak vlastně si pomohla strašně moc lidem a já sama jsem tě sledovala poměrně dlouho, než jsem si tě pozvala a ty jsi mě nevěděla, protože já jsem ti tam nepsala že jo, <laughs> nic pod to ale takových lidí je prostě kvanta hmm. a tady to si myslím, že to je to poselství že když vás jako někdo hejtí tak spíš si to vzít, že to je problém toho člověka a dát si prostě dělat to svoje, protože to má smysl a obohacuje to prostě spoustu, spoustu lidí v hmm. případě rozhodně hmm. Děkuji, že, že to říkáš a moc se toho vážím já bych tomu poznamenala, ono v angličtině nevím, to budeš asi vědět ty, jak se tomu říká česky. V angličtině se tomu říká negativity bias. A vlastně to znamená, že přirozeně si lidi mají tendenci soustředit na to špatný. Hmm. Takže když vám za den někdo řekne desetkrát něco hezkého, a jeden kamarád vám řekne, že máte hnusnou sukni, tak vy celý den budete myslet na to špatný. Hmm. A takhle to v tom mozku prostě funguje, nejsem expert, ale spoustakrát jsem o tom četla, slyšela. A to je přesně s těma komentářem, že my máme opravdu bohužel tendenci se dívat na to negativní, místo toho vnímat vlastně to co, je, to, co se daří, to, co je dobře. Mm -hmm. Je to, tohle má, máš pravdu, je to smůla toho našeho mozku. On vyhledává nebezpečí, riziko. Proto nám pořád připomíná katastrofy, co se může stát a zrovna tak nás nutí, abychom se neustále zabývali tím negativním. A to, to souvisí i třeba s tím, že i mezi lidmi, ve vztahu mezi lidmi na to, aby jsme vlastně vyžehlili jednu ošklivou výměnu, nějakou, když jsme si řekli něco hnusného, tak musíme mít pět krásných výměn a pět krásných konverzací, abychom Jednu vyžehlili, takže je to přesně tak, jak říkáš, máme to jako lidi komplikované. Napsala nám i Verča, že má takový problém, že není úplně hubená, řekla by, že je až tlustá a strašně by chtěla zhubnout, protože ve třídě jsou všichni hubení a ona se tam necítí dobře. Měla bys Aničko něco opravdu rychlého, co by si poradila? To, to je strašně těžké takhle dávat rady, ale co bych poradila úplně univerzálního, je asi začít se trošku hejbat nějaký sport nebo nějaký pohyb, který tě baví. Takže ať je to tanec yoga, tanec u zrcadla doma klidně před zrcadlem. Prostě nějak se začít víc hejbat. To si myslím, že je první věc zdravá, důležitá a víc bych asi nedělala. Já moc děkuji za to, že jste přišli sem k nám do linky důvěry klubu Rádio Junior. Bylo to moc fajn. Budu se těšit zase někdy příště naslyšenou. A máte nějaký vzkaz pro posluchače, Aničko? To jsem se asi měla připravit. Mějte se rádi, to je takový kliše. A pokud vás něco trápí nebo máte nějaký problém, tak určitě se nebojte svěřit rodičům nebo učitelce nebo prostě někomu, abyste na to nebyli sami. ¡Gracias